Mexiko. Cesta začala v hlavním městě Ciudad de México. Za hlavním městem a jedním kaktusem se nachází Teotihuacán. Město, kde se lidé stávali bohy. La Calzada de los Muertos, cesta smrti. Hlavní cesta v Teotihuacánu. Je to taková hlavní ulice, něco asi jako v Praze Pařížská, anebo v Paříži Champs-Élysées. Začal jsem jí u pyramidy okřídleného hada, zasvěcené staromexickému bohu Quetzalcoatlovi. Plus minus prostředků je pyramida slunce, která je tady největší, to je taková místní chlouba. Ne, že by teda za začátku nějak zázračně fungovala, protože sluníčko moc nesvítilo, ale po cestě jsem ji opravil, takže sluníčko svítí, je to tady paráda, je to krása. A na konci cesty je pyramida měsíce, takže se teďka pojďme na všechny ty 3 pyramidy pěkně podívat. Kolorováno v Museo Nacional de Historia. Nebojte se, pes tu nechcípl ani mimo turistickou sezónu. Pyramida slunce je po Cheopsově pyramidě a pyramidě v Cholule 3. největší stavbou na světě. Po cestě je i Palacio Quetzalcoatl. Kdo to řekne na poprvé? A nakonec cenu za pyramidu měsíce vyhrává pyramida měsíce. Z Teotihuacánu jsme se přesunuli na pláže Acapulca. Máme svého člověka v Mexiku. Bude čekat na letišti v Acapulcu. Jak to může poznám? Teďka se mu můžem z Acapulca. Jean-Paul Belmondo nejsem, takže to může být trošku zklamání. Nicméně v Acapulcu jsem, takže se na něj teďka pojďme podívat. Welcome to Acapulco. This is the best place in all Mexico. Největší slávu zažilo Acapulco v 50. až 90. letech 20. století, kdy se stalo oblíbenou turistickou destinací hollywoodských superstars. Takovým symbolem zašlý slávy je třeba právě tenhle hotel. Opuštěný, vymlácený okna a nikdo sem už nejezdí. Acapulcu ale na slavné majitele nemovitostí do dneška rádi vzpomínají. This house, as you heard, belongs to the famous opera singer Plácido Domingo. Arriba atrás de la casa de Plácido Domingo podrán ver que hay unas villas, unas en color beige, otras amarillas. Tak, to jsme si odskočili do Acapulca a kam se podíváme dál? To za mnou, co by se mohlo zdát jako velký kopec, je ve skutečnosti velký kopec, nicméně pod ním je skrytá pyramida v Cholule, Tlachihualtepetl, která je největší pyramidou na světě, dokonce větší než pyramida v Gíze. Není sice větší na výšku, ale daleko to dohání svojí šířkou a délkou, takže svým objemem je to největší pyramida na světě a dokonce největší monument lidsky postavený na světě. Tak teďka si pojďme pustit pár obrázků odsud. Španělští konkvistadoři pokořili pyramidu tím, že na jejím vrcholku vystavěli kostel Panny Marie de los Remedios.
Hroudu hlíny máme za sebou, tak se zase trošku poposuneme. Právě se s mojí kámoškou Mercedes nacházíme v městě Oaxaca. Jeho centrum je zapsaný na světovém kulturním dědictví UNESCO, tak se pojďme na to město teďka trošku podívat. Celý červenec probíhá festival Guelaguetza, takže po večerech je tady dost rušno. No a samozřejmě nesmí chybět indiáni z Václaváku. Kousek od města Oaxaca se nachází Monte Albán, Jaguáří vrch. Je to taková kolébka mezoamerické civilizace. Postupně ho obývali Olmékové, kteří se zde usídlili v 8. století před naším letopočtem. Následovali je Zapotékové a nakonec se sem někdy ve 12. století našeho letopočtu už nasáčkovali Mixtékové. No a je čas vyrazit zase o dům, teda o pyramidu dál. Jistým jaguářím krokem jsme se přesunuli na území Májů, do města Pálenke. To bývalo dříve střední velikosti, nicméně oproti ostatním městům vynikalo úrovní svojí architektury. Nachází se zde i chrám nápisů. Díky hieroglyfům, které se v něm našly, se dnes můžeme dozvědět docela hodně o majské historii. To je on, chrám nápisů. Údajně mapuje 180 let historie města, nahoru se bohužel nesmělo, takže ověřit jsem to nemohl, jinak samozřejmě hieroglyfy čtu naprosto plynně. Agua Azul, modrá voda, je tady v těch vedrech vítaným osvěžením. Kaskádovité vodopády leží na řece Xanil v mexickém státě Chiapas. Spát budeme v Meridě. Nachází se zde vůbec nejstarší katedrála, vybudovaná na celé pevninské Americe. Chichén Itzá, jeden ze 7 novodobých divů světa, kolébka majské civilizace. Zdejší dominantou je Kukulkánova pyramida, kterou za mnou jistě nemůžete přehlédnout. Mimochodem, Kukulkán bylo označení pro opeřeného hada, nám již dobře známého z Teotihuacánů, akorát, že Aztékové mu říkali Quetzalcoatl. Ale pěkně po pořadě. Než se ke Kukulkánově pyramidě vrátíme, pojďme se na chvíli podívat po jejím okolí.
Jaguár byl vedle opeřeného hada jedním z nejuctívanějších zvířat mezoamerických civilizací. Sloupy předznamenávají, že se blížíme k Templo de los Guerreros, chrámu válečníků. Ten dostal svůj název podle vyobrazení válečníků a spoutaných vězňů právě na uvedených sloupech. No a od chrámu válečníků je to už jen pár jaguářích skoků ke Kukulkánově pyramidě. Na rozdíl od obvyklých mezoamerických pyramid vede schodiště na vrcholek Kukulkánovy pyramidy po všech jejich 4 stranách. Je vybudována na posvátném jeskyním jezírku, takzvané cenotě. Nejzajímavější mi ale přijde to, že původně stála na místě svatyně, která ale zřejmě přišla májům malá, tak ji jednoduše překryli chrámem rudého jaguára. No a když i ten máje omrzel, tak ho zase překryli finální Kukulkánovou pyramidou. Barvy už sice trochu vybledly, nicméně 2 opeření hadi chrání pyramidu dodnes, i když už jsou i oni trošku vypelichaní. Tak to byla lidově řečeno Čičenica a přesouváme se do Cancúnu. Blízko něho se ještě nachází jedno zajímavé místo. Tulum, jedno z nejpozději založených mayských měst. Na rozdíl od ostatních mělo kolem sebe i hradby pro svoji ochranu, alespoň tedy na jedné části, z druhé části je nepotřebovalo, protože bylo chráněno útesy, jakožto město vybudované velmi blízko moře. Mayské památky se nám zmenšují, teď jsem v Punta Sur na ostrově Isla Mujeres. No a tím, jak se nám mayské památky zmenšují, tak se blíží i konec mojí cesty. Já se loučím a zase na dalších případných cestách. Adios!